A na závěr nás čeká projížďka na kolečkových bruslích. Ovšem poněkud zvláštních. Říká se jim freeline skates, nebo taky freeliny. A na svět je v roce 2003 přivedl Američan Ryan Ferrelli. Chtěl vytvořit něco, co by kombinovalo jeho oblíbené sporty. Skateboarding, snowboarding, surfování a jízdu na inline bruslích. Původně měl jeho vynález sloužit jen ke sjíždění z vrchu. Časem se ale ukázalo, že se dá na něm taky odrážet na rovině a dokonce stoupat do kopce. A obyčejná trochu neohrabaná kolečka na prkínku se tak stala fenoménem, který dorazil už i k nám. Jedná se o dvě nezávislé brusle. Každá z nich je osazena dvěmi koly. Má konstrukci, která drží ta kola a následně má ze zhora připevněnou desku. Takže jezdec se postaví na desku, není nijak připevněn k botě a vlastně stojí na tom jako na skateboardu. Ve srovnání se skateboardem se ovšem na freelinech pohybujete daleko obratněji. Klidně na nich bezpečně prokličkujete davem lidí. Tím, že nejsou připevněny k noze, nabízejí oproti klasickým kolečkovým bruslím výhodu i v případě kolize. Seskočíte a vyhnete se pádům. A je tu ještě jeden důvod, který téhle novince pomohl k popularitě. Když jsem to na tohleto jakoby objevil, tak už všichni jezdili na skateboardu a všichni to uměli a hrozně super. A mě už se nechtělo začínat s tím, protože už to bylo něco, co umí každý a už jakoby tím nikdo nic jakoby neoslní nebo neosloví. Když to tohleto bylo něco, co nikdo nikdy neviděl, tak jsem se na to stoupnul a zjistil jsem, že to vůbec není tak jednoduchý, jak to vypadá. V zemích, kde mají freeliny delší tradici, už na nich jezdci předvádějí obdivuhodné kousky. Nechají třeba protočit brusle ve vzduchu, našlápnou a pokračují v jízdě. Nebo na ně naskakují ve chvíli, kdy padají na zem v rotaci. Zvládají dokonce i skoky na překážky a se skoky z nich. Nebo jízdu na jedné brusli s tím, že druhou pošlou obloučkem kolem překážky a pak na ně zase došlápnou. Já vám do toho nechci mluvit, ale máte to našroubované nějak šejdrem? To je nějaký šunt? Tak to má právě účel. Jak lidi znají ze snowboardu, nejlepší je, když má člověk jakoby trošku jakoby do toho Včka ty nohy. A je tady vždycky jakoby levá a pravá. Člověk, kdyby to měl rovně, tak by ten pohyb, co tam dělá na těch nohou, tak by to šlo prostě nepřirozeně a zbytečně by se s tím jakoby rval a daleko by moc neujel. Češi si zatím na novinku teprve zvykají, proto na ní ještě nesoutěží. A tak jsme si řekli, že bychom mohli jedno malé klání uspořádat sami. Pozvali jsme Tomáše Wernera, na bruslích odborníka na slovo vzatého. Nabídli jsme mu, že si to může na freelinech rozdat s místními borci. Je to velký rozdíl, jako pro mě je problém to, že to jede do strany, že jo. Já, když bruslím, tak tady jsou pro mě hrany, já bruslím jenom tak, dopředu dozadu, já se můžu otočit, jak chci, ale pořád to je pohyb nějaký, který se směřuje v logice našeho normálního vývoje evoluce lidský, že chodíme dopředu, chodíme dozadu, no a kluci jezdí po straně, že jo. Vypadá to neskutečně, já jsem si říkal, co lidi ještě krkolomnějšího můžou vymyslet. Jakoby kolečkový brusle nestačily. Takhle šoupnu a snaž se ty nohy udržet jakoby v rovině. Ale on to zatáčí, kam nechci. Až Tomáš zvládne základy techniky na rovině, může vyzkoušet i jízdu v takzvaném bazénu, tedy v jakési obdobě u rampy. Už samotný vstup do tohoto prostoru není úplně jednoduchý. Položím vždycky jednu brusli a dám si na to nohu. A pak tady tu se snažím tam dát co nejdřív, abych tam se nestrácel vlastně balanc a dostal se co nejdřív skol z dolů. Já vám to ukážu. A jak se tady vlastně jakoby člověk může jak houpat. Bazén, nebo chcete-li bana, je díky svému zakřivení pro jízdu poměrně náročná. Bruslař musí neustále dorovnávat balanc. Ale to, co je pro někoho problém, může jiného fascinovat. Jsem poměrně adrenalinový nadšenec, takže tady můžu na tom sjíždět kopce. Je to jednak o rychlosti, můžou se na tom dělat nějaký akrobatický kousky, takže jsem ráda, že je možnost se na tom neustále zdokonalovat a zkoušet nové věci. Když jedu hodně z kopce, tak cítím strach, když jezdím po rovince, tak cítím uvolnění, když na mě koukají lidi a jsou z toho unešený, tak cítím takovou tu hrdost nebo tu píchu, že dokážu strhnout ten dáv. Na druhou stranu víceméně, když se jenom tak jedu s nějakou hudbou nebo tak, tak je to jenom uvolnění a to je prostě paráda. Tomáš trénoval za asistence freelinistů desítky minut. Nový sport ho viditelně zaujal. Měření sil se zkušenými borci jsme mu ale nakonec odpustili. Jen jsme se zeptali, jak se mu jízda na zvláštních kolečkových bruslích líbila. Zážitek to je, protože člověk se dostane úplně do jiné dimenze. Tohle to je nepopsatelné, nedá se to jako přirovnat k ničemu, co znám. A to bruslím, lyžuju,
Umím to na snowboardu, na kolečkových bruslích. Každopádně je to něco, co člověk musí vyzkoušet.